Alois Mrštík, Terka. Bylo to za mrazivého listopadového rána. Na hrbolatém cvičišti z nojemské posádky učil se Josef složitým obratům čtyřstupu. Slunko zvolna vystupovalo na obzor. Chlapci hlavy, ruce i zbraně měli jako krvavé. V tichém tom znícení překrásných nebes ze široka do daleka valila se ta nádherná směs rychle se šířícího požáru a v jeho výhni die jako roztopená jen se blízkala v závoji hustě nakupených mlh. A v jedné záři blízkaly i stráně, hořely lesy, tonul i vzduch, zbraně se leskly, jiskřila půda, bylo jasně vidět tenonké ty serpentiny na úbočích kopce svatého Hipolita, jak se křiví a svíjejí jako stočená háďata a křivky svoje tisknou, v nekonečné, tu táhlé, tam rychle zadrhnuté záhyby. Na druhém kopci, rovněž ovinutém klikatinou serpentín, stálo město. Němé, šedé, nakupené v ohromnou hromadu štítů a střech se zamlklým opuštěným hradem na vršku jako fantom vznášelo se na slunci, svítit do daleka ozářenými svými okny. Černé stíny budov žloukly špinavě svou starobou, pod starými paprsky stále výš a jasněji vystupujícího slunce. A omšené masivní skály pod vysokými šedými baštami královského hradu jako fantastické obludy trčely se strání, jakoby střežili hrozivým svým zebřením kamenné ty spousty černého města nad sebou. Kříže na věžích se nítily a město samo jakoby chytalo v lakotě záplavy daleko až na západ vržených světel. Blesky sršely z hladkých jeho skel a znojmo celé jako v požáru zavalené nesčetnými chuchvalci dýmu kouřilo na všech stranách, vysílají vzhůru táhlé šedromodré jeho spirály. A klidno všude a ticho, jako by země ani nežila, město nedýchalo a byla jenom ta zář. Jenom pod cvičištěm hluboko v údolí hučela die a líná, mocná valila svou sílu přes široký splav. Plovárny opuštěné, zahrady prázdné, nahota podzimu dýchala odevšad.